Jo, to... Tak to se... To ne... Poběhl vám. Ale ne... Přebral vždycky. A kde je? Kdybych... No, to mi musím někde... tak. Tak kdo... Ale já... Na... Ledaš... Lede, pokud... Aha. Je... No, Dávej. Kde... Prohrál si, ňoumo. Kruci, her... Dobrý. Dobré. Další... Dobře. Kde? Kde zap... Jo! Myslím, že to... No jo, sakra ma... Ja. To víte? No do... Je... Tak. Zama... Tak... Sakra, to vrzá... Tak. Do háje, ona má... Haló, slečno Rózo. Kdo jste a co chcete? Vyšetřuju jeden případ a hledám... Jděte pryč. Nemám na vás. No, ale klid. Dobré. Měl by... Ven. Ne. Kdo je? No vlastně. To mi... No i... Dobrý, tak to... Mějte. Tak. Dobrý den. Dobré. Chtěl jsem... Jo. To zní... No. To si do... Tak to... Mějte. Kosko. A ta... To... Říkal a ta... A hele, Dobré. Hele. Šut. No. To dí. Jo. Tak. Mějte. Tak. A mám... To schodiště už musí být fakt starý. Moment, musí... Tak. Pořád co? Teďka... Tak. Tak a... Teď. A ve mně. Promiňte. Tak. A kruc. Ale spadlo z něj jedno pírko. Dobrý, Co si to... Jest. Mohla jsem... Chlap. Nechte si... Ovšem, že... No jo. Všech... Mohla. Amore. No. Ale... Tak klidně... Jak? Her, zatím vám... Chtěl... Kde jste to? To není... Ale já... Kdyby je někdy... Každý říká... To ne. To jsem tím nemyslela. Kouká... Já jsem herečka. Tak mi teda radši... O žádným... Jo, jasně. Errol. O tom je... On... Mluv... Pokud nech... No to já vlastně... Aha, no dobře. Nevím... No, víte, dokonce to... Ale... Když... Říkáte, že... Ano, je to tak. No jistě. Oscario je začali, byl se a tohle přesně odpovídá bylo. Co? Jakým vtípkům?
To nic, slečno. To... A teď už mi dejte ty fotky. Dobrá. Pras. Zatím vás... Moje... Úžas... Pá... Ale... Člověče, Ale... do toho vám... No, Aha. no to má... Jo. Akorát... No a... Teď mi No... Nechte Spleť. To sleč... Ano, Tady je... co to je? Tohle je toto. To zní báječně. A tady má... Děkuju vám. A je tak. A jest... Já má... Tak tohle tu rozhodně nechám ležet. Jen doufám, ale ty silo... Tak jde dolež.